Bradách s panem Duškem, tak dobře znáte pana Pierre Lachaise a pana doktora Petra Prostka. Psychoterapeuta tady Luzina Solatová, který nám řekne něco na téma staré psychologie a alchymie. Přátelé, možná někdy dostatečně uvrazeno, že předčasným potleskem nelze zajistit kvalitu zážitku. Připomeňme si rok 89. Tak jsme tleskali, díčema jsme zvonili a co jsme si vytleskali. Ale pojďme za to uděšit. Mě jenom zajímá, jestli mě slyšíte i vzadu. Byl bych za to velmi vděčný, protože pokud nemusím používat mikrofon, tak jsem vždycky spokojenější. Já si s tím připadám jako zaklínač, zaříkávač hadů. Prostě raději bych to ponechal jako tý přirozený indiánský energii. Kdyby někdo neslyšel, tady je spousta ještě místa vepředu. Samozřejmě sál je tak zařízený, že zvuk spíše pohlcuje. A vzduch se pokoušíme průběžně dodávat. Takže kdyby někdo omlel, potom se připlatí. Změněný stav vědomí. To téma, které bych chtěl dneska tady vám přiblížit, je poměrně komplexní a dost hluboké. V podstatě by vyžadovalo nějakou hlubší znalost alchymie, kterou teda nepředpokládám. Je tu někdo, kdo už se dlouho v době věnuje alchymii? No, u hlubené psychologie se jaký myslím? Nemůžu říct, že to je alchymie, ale magie jako... Magie. Tam bych viděl určité rozdíl. Ale... Takže já raději se budu chovat tak, jakože vlastně nic teda nemíte, nebo nic jaksi zásadního ani o té hlubiny psychologie, ani o té alchymii, takže nejprve bych to jenom velmi, velmi stručně a naprosto obecně přiblížil. O alchymistech se tvrdilo, že jejich pošetilost spočívala v touze vyrobit zlato z olova. V dnešní moderní psychologii díky Karlu Gustavu Jungovi už se domnívá, možná se domnívá, že ví, že alchemisté takhle blouzniví pošetilci nebyli. A i oni mluví o tom, že jejich zlato není zlato obyčejné, takové to, které můžete koupit v plenotnictví. Nýbrž, že tím olovem je vlastně nevědomě myšlen člověk neprobuzený, a tím zlatem je myšlen člověk, který se duchovně probudil, který dosáhl cíle, kterému říkáme individuace, vlastně se individualizoval. Tady je potřeba rozlišit mezi individualistou a člověkem, který je individualizován, neboť individualisté jsme víceméně dneska v euroamerické společnosti téměř všichni. A to mě připadá opravdu vtipný, protože DAF individualistů skutečně ještě nezaručuje kvalitu života, už vůbec ne kvalitu společnosti, ale čím více přibývá lidí individualizovaných, tedy těch, kteří jsou realizovaní, tím se samozřejmě posouvá i společnost někam k lepším zítřkům, bychom tak řekli, společně s Leninem. Rozdíl je v jedné jediné věci. Individualista prosazuje svůj vlastní zájem na úkor celku. Ten, kdo je individualizován, je spíše sám sebou. To znamená, že realizuje svou přirozenost. V tom je ten rozdíl. Myslím si, že si můžeme představit individualizovaného člověka asi jako takovou indiánskou přirozenou bytost, která je věrná sama sobě a přitom ctí zákony celku. Nežije na jeho úkor, ale spíše teda v harmonii s tím celkem. Alchemisti jsou pro nás velmi zajímaví tím, že o tom, o čem dneska víme z hlediska filozofie a z hlediska hlubinné psychologie, oni neměli sebemenší tušení. Oni skutečně pracovali tak, že laborovali, to znamená, že pracovali teda s nějakými chemickými prvky nebo s nějakým materiálem. Říká se, že jeden z klasických příkladů
je takový, že alchymista každý den ohřeje vodu, přivede ji do varu a zase ji nechá vychladnout. On to teda dělá prakticky tak, že nejprve ve svém oratoriu medituje, to znamená, že se spojí s tím kosmickým vědomím, potom ohřeje tu vodu, pak ji nechá vychladnout a pak si jde jako po svým. Druhý den udělá to samý, třetí den taky, a tak to dělá třeba 20 let. Má to, je to, indiáni by tomu řekli, že to je takzvaná ovládaná pošetilost, my bychom si mysleli, že to je vlastně úplný nesmysl. Prakticky se však stane to, to je vlastně na tomto záhadný, netvrdím, že se to stane každému, kdo tohle to bude dělat, ale přinejmenším, když si to představíme, tak je jasný, že takový člověk se naučí určitý pokoře a trpělivosti, v tom psychickém, v tom smyslu, v tom psychologickém, ale zejména, jak se říká, mezi tím se promění ten alchymista. On se vlastně promění, jo? On vlastně tím, že na sobě tímto způsobem pracuje, tak se stane, nechci říct, že lepším člověkem, ale stane se víc člověkem, nebo úplnějším člověkem. No a pozoruhodný na tom je, čehož si všimli dokonce i Američani v těch svých laboratořích, že tímto způsobem vznikne to, čemu se říká těžká hora. To je úplně nejzáhadnější, protože proto nemá nikdo vysvětlení vůbec žádný. Takže by se přece dalo říct, že ten alchymista tou svojí trpělivou, pokornou prací vlastně nedosahuje žádných rychlých raketových výsledků, ale v průběhu času proměňuje sebe a i ten materiál, se kterým pracuje. Pro nás, znovu musím říct, je nejzajímavější z té hlubiny psychologie asi to, a Jung si toho začal všímat už v nějakých 40. 50. letech, že ve snech moderních lidí se neobjevují pouze obrazy ze starých mrtvých kultur, ať už jsou indiánské, nebo klidně pro nás třeba ještě starší, vlastně už dneska neexistující kultury, že se tam objevuje symbolika egyptská, že se tam objevuje symbolika mitraismu, objevuje se tam symbolika vlastně, jakoby, kterou, pokud začnete studovat nějakou srovnávací religii mystiku, tak zjistíte, jak se to ve snech hemží v podstatě religiozní symbolikou. A další, co je pozoruhodný, je, že ve snech se to hemží také alchymickou symbolikou. Také obrazy, které známe vlastně z alchymie, se docela v klidu a v pohodě objevují u lidí, kteří se nikdy o alchymii nezajímali a kteří nikdy vlastně vědomě nenavazovali kontakt s touhletou energií. Mně si chcete běžte k ní dál, aby nevznikl infarkt. Nebo záhač. My z toho vyvozujeme, když říkám my, tak tím myslím analytici psychologičtí, my z toho vyvozujeme určitý druh přesvědčení, který spočívá v tom, a to počínám, určitý druh přesvědčení, který spočívá v tom, že v duši, jakési podstatě člověka, existuje instinktivní směřování k celistvosti. Je zvláštní, že třeba zrovna dneska, když se člověk podívá na to, jak vypadá současný svět, to po, řekněme, mentální nebo po té duševní rovině, tak z mnoha úhlů pohledu by se zdálo, že tady to je pošetilý názor, že vlastně naopak se zdá, že lidstvo jako celek směřuje k určitý vymaštěnosti. Jako... A to ještě ke všemu společný. Mě na to fascinuje ta představa, že já tomu světu, ve kterém žijeme, říkám svět davového konzumu, ve kterém to, ten konzum se stal jakýmsi obecným náboženstvím, a to je, ještě se to děje davově. A fascinuje mě na tom, že člověk se může stát příslušníkem davu, dřív musel jít do ulice a rávat nějakým praporem, že? Aby teda se cítil jako součást davu. Dneska už stačí se dívat na přímý přenos třeba v televizi, že? Nejradši jako z nějakého politického jednání. A tím už vlastně se stáváme součástí davu. A nebo když sledujeme třeba televizní noviny. OK, je na tím přímý přenos, samozřejmě. A probouzí emoce, že? To je jasný.
Další, doufám, že jsem trošičku načrtl teda tu podstatu toho, o čem budeme mluvit. Druhý, co je nutné ještě vysvětlit, než se začneme zabývat tou obrazovou sérií, která vznikla někdy v 17. století, možná ještě dřív, tak je fenomén přenosu, když už jsme to tady zmínili. V psychologii říkáme přenos určitému vztahu, který často má nutkavý charakter a protože terapie je většinou vztah mezi dvěma lidmi, mezi terapeutem a klientem, tak terapeuti byli jedni z prvních, kdo začali pozorovat, že vzniká určitý vztah jakési fascinace, která jakoby nemá objektivní příčinu. Pokud je objektivní příčinou pouze to, že terapeut se vůči klientce nechová jako její manžel, to znamená, že ji neposílá do hajzlu při první zvýšené vibraci, řekněme hysteričtějšího charakteru. Že pokud tím se rovnou má proměnit v jejich očích v nějakého boha, nebo pokud pro nějakého jiného muže například se stane v jeho pocitu nejhlubším přítelem právě proto, že mu porozuměl tam, kde nikdo jiný vlastně mu neporozuměl, nebo že mu neklade odpor tam, že kde celý svět ten odpor klade. Jinými slovy, že se k němu chová trochu vědoměji, než je tomu zvykem obecně. Proč by tohle mělo zrovna zakládat jaksi příčinu toho, že klient tím terapeutem začne být fascinován, v horším případě začne být terapeut fascinován klientem. To se neděje tak často, ale to jsou samozřejmě daleko katastrofálnější případy. Jestliže terapeutovi potřebujete volat ve 2 hodiny ráno, protože máte dilema, jestli si máte namazat chlupa rostlinným tukem anebo farmářským máslem, pak se buďte jistí, že zažíváte právě přenos. Což je jistý nepřirozený vztah, fascinace, ve které člověk to, co sám o sobě neví, tedy to svoje nevědomé, svůj nevědomý obsah, promítá do toho terapeuta. Takže se terapeut může měnit v božskou, démonickou nebo nějakým jiným způsobem fascinující osobnost, aniž by se on sám na tom nějak podílel. Přenos je samozřejmě, možná to víte, Freud naopak přenos velmi podporoval, tvrdil, že je nutný nejdřív v tom klientovi vyvolat právě přenos a potom teda dochází k tomu vůbec nějaký možnosti terapie. Dneska, teda aspoň já, a nejsem teda sám v tomhletom, se domníváme, že přenos je v podstatě největší překážkou pro terapii a víceméně by se dalo říct, že analytický proces, který někdy trvá roky, je spíše terapií toho přenosu. A teprve ve chvíli, kdy terapeut a klient vůči sobě se mohou chovat jako partneři v tom lidském slova smyslu, pak by se dalo říct, že se mluví i určitým uzdravením. Já bych tenhle ten přenos rozšířil ještě dál, i když ta knížka, ze které já budu tady dneska čerpat, se jmenuje právě Psychologie přenosu a je teda výborný, musím říct, že většina mých kolegů, kteří se taky zabývají hlubinou psychologií, vyšetli tady tu Jungovou práci, tak zažili něco jako hluboký přenos. Jeden mi dokonce řekl, že tou knihou mrštil někam pod skříní, ještě do ní kopnul docela vstekle, s tím, že nepí kraviny, prostě on nebude číst. A akademičtí ladění terapeuti prohlašovali něco v tom smyslu, že tady ten Jung šlape už opravdu jako úplně vedle, a že je úplně mimo celou jaksi terapeutickou oblast. Což je zvláštní, že když zrovna Jung se v podstatě v průběhu let proměňuje v takový Mount Everest, jaksi moderní psychologie. Že? Takže já bych teda řekl, že za přenos můžeme považovat každý psychický zážitek nebo psychický stav, ve kterém prožíváme něco jako identifikaci, doprovázenou značnou formou nebo značným neklidem. Jestliže mě něco nenechává v klidu, jestliže mě něco rozčiluje, jestliže se něčím skutečně vážně zabývám, dokonce snad, jestli mám vyloženě touhu, jak to říkal Hrabal, že jo,
když se na nás přečte moji knihu, o půl noci se slíkne s pyžama, oblíkne se, jde přes celé město, aby mě nafackoval, a vím, že jsem se strefil. To znamená, že ten scénář nemohl zažít nic jiného než přenos. Je to vlastně všechno, co nás zbavuje určitý soudnosti. A vůči čemu nemůžeme zůstat v klidu. Když ještě víc rozšířím tu definici, tak musím vyloženě znepokojit nás tady všechny, protože zdá se, že zejména, když se díváme na výsledky toho moderního, subatomárního třeba výzkumu a všeho, co se týká té neviditelné části hmoty, tak to vypadá, že pravdu mají ti staří mistři, kteří vždycky říkali, že tento svět je pouhým přeludem a zdráním, neboť se to jeví tak, že vše, co prožíváme, může vlastně být přenos. I to, co tady teďka momentálně se děje, v podstatě nemusí být postavený na něčem reálním, když si zkusíte jenom představit, že barvy, které tady, pokud někdo nemá jako poruchu zraku, zcela jistě všichni vidí nějaké barvy, zcela jistě každý vidí své barvy, neboť, jak asi víte, barvy objektivně neexistují. V tomto světě, jak nám prokázala subatomární fyzika, existují pouze odstíny šedí. Objektivně. Subjektivně vnímáme barvy. Jak je to možný? Náš mozek ty barvy vytváří. Bohužel je to krajně znepokojující, ale musíme si představit i tu strašlivou možnost, že náš mozek vytváří tu realitu celou. Jeden pán, který se tím zabýval celý život, když jsem se optal, jako jak to teda vlastně je s tou realitou, tak on řekl, chvíli to tady je a chvíli to tady není. A ty intervaly mezi těma chvílema jsou tak strašlivě krátký, že my to prostě nepostřehneme. Takže v tomto smyslu nás to může nechávat klidnými, ale ve smyslu přenosu, ve smyslu toho, o čem mluvíme, jako že vlastně přenášíme vnitřní obsah do vnějšího světa, je to krajně znepokojující. Jo, jako v tomhle ohledu opravdu jako všechno, co tedy, protože bychom pak museli dospět k tomu, že kdyby člověk, která, jak radí ta psychologie, vlastně stahoval ty projekce zpátky do sebe, tak by se opravdu mohl odstnout v nějakém prostoru. Mě to dokonce jedna klientka i řekla, že ona má to přesvědčení, že kdyby se alespoň jeden člověk na této planetě skutečně probudil, tak by ta realita musela zmizet. Je to zvláštní. Na jednu stranu to vede do psychiatrické léčebny, na druhou stranu možná ke skutečnému osvícení. Až to celý zmizí, tak sice nebudeme vědět, kdo za to může, ale ten, komu se to stalo, ten to určitě vědět bude. Teď když si zjednodušíme celou tu otázku. Alchemista samozřejmě neví, že je obětí přenosu, ale my už to dneska víme. Alchemista je fascinován představou, že by vytvořil něco jako zlato. Asi tak 90% alchemistů skutečně vědělo, že se jedná o zlato vnitřní, to znamená, že přeměnil vlastně svoji osobnost. A vynechám teď všechny ty starosti, které ten alchemista musel řešit, aby neskončil někde na hranici, nebo aby ho inkvizitoři prostě nezlikvidovali. Protože možná víte, že kolem 17. století se alchymie jako taková. Někdo tam někde mává, ale někoho. Nevím, jako. Už domává. Kontak byl navázán. Přenos proběhl. Přenos proběhl. Děkuju, omlouvám se. Děkuju. A ty se děkuju. Pro nás je velmi zajímavý vlastně sledovat ten nevědomý výtvor alchymistů vlastně velmi podobně, jako je pro nás někde nesmírně zajímavé sledovat nevědomé výtvory našich dětí. Vždycky, když si klademe otázku, jak je možný, že to dítě něco ví, jak je možný, že skrze to dítě jakoby vlastně mluvilo božství, myslím si, že tam ta odpověď není tak složitá, že to dítě je ještě plně vlastně napojený
na nějaký univerzum, na nějaký univerzální vědomí a samozřejmě všude tam, kde najednou my jsme schopni dekodovat to, co nám to dítě vlastně sdělilo, tak se můžeme rozvídat spíše o tom zdroji, že o tom, odkud to jako pramení. Myslím si, já bych ani jako, nejsem zrovna nakloněný tomu, myslet si, že ty děti jako mají nějaké nadpřirozené schopnosti, spíš si myslím, že to je úplně právě to nejpřirozenější a naopak je zajímavý sledovat, když to teda mizí, že jo, na úkor té socializace, skrze kterou to dítě se vlastně naučí stát se tou lidskou bytostí. Jung na doložení určitého vývoje, kterým ten alchymista prochází, a představme si, že to je úplně stejný vývoj, kterým může procházet ten přenos, jo, kterým vlastně může procházet ten vztah, pokud terapeut není jako úplně zatemněný. Samozřejmě děje se to terapeutům, že když je jako víc klientů začne vnímat jako spasitele, tak oni sami sebe tak začnou taky prožívat, jo. To jim nezávidím. Nevím, jestli to je úplně, jestli ti můžou dostat teda tomu svýmu, tý svý profesi. Ale pokud ten terapeut je aspoň trochu informovaný, aspoň trochu osvícený, tak je mu jasný, že to, co do něj ty jeho partneři nebo ty klienti promítají, je samozřejmě jejich vlastní obsah a proto on se s ním taky nestotožňuje, že? Protože, jak říkám, to by asi ani nevedlo k rozvíjení toho přirozeného vztahu. Tady si ukážeme 10 obrázků, které pocházejí z práce, která se jmenuje Philosophorum Rosarum. A je to jedna z nejznámějších prací. Samozřejmě alchymista nemohl vůbec tušit to, co dneska víme, když se zabýváme moderní symbolikou. A tady ten první obrázek, ten se jmenuje Mercuriova studna. A mohli bychom ho chápat jako nevědomé vyjádření podstaty a dynamiky nevědomí jako takového. Možná tady ještě musím zdůraznit, že rozlišujeme mezi vědomým a nevědomým. A pokud chceme chápat ten rozdíl, tak je to asi jako rozdíl mezi oceánem, kterým by bylo nevědomí jako takové, a jakousi lodičkou, kterým je to naše vědomí, který se pohybuje na tomto oceánu. My si to už těžko dovedeme představit, protože tahle civilizace udělala obrovské množství práce na tom, abychom to vnímali v obráceně. Aby se nám zdálo, že naše ctěné vědomí je mohutným jaksi útvarem, který je v podstatě božský a nějaký nevědomí prakticky vůbec neexistuje. Když se doporučuji, podívejte se do encyklopedie Milana Nakonečného a najděte si tam dvě kapitoly. Kapitola vědomí a kapitola nevědomí. Kapitola vědomí má asi 100 stran a kapitola nevědomí má 3. Zhruba podle toho, jako můžeme uvidět, jak dneska vnímáme ten rozdíl. Naše vědomí se nám zdá opravdu jako božský a dokonalý a nevědomí, pokud možno, jo, dřív se tomu říkalo aspoň Bůh, že jo, tak se vědělo, co si tím myslí. Dneska už se ten termín nepoužívá, protože většina lidí z něj dostává pokřivku. Takže raději používáme termín nevědomí, který vlastně znamená to též, ale nemá teda náboženský zabarvení, v čemž si myslím, že je jeho největší výhoda. Pro autora tohoto obrazu, který zcela jistě byl seznámen s alchemickou symbolikou, která má svoje kořeny někde až u přírodních národů, tady nechci to vůbec jako vykládat dopodrobná. Pokud by to někoho zajímalo, vřele doporučuji právě od Junga knihu, která se jmenuje Psychologie přenosu. Je to v jeho výboru sdílá svazek číslo 3. Tam je tomu věnovaná jaksi jako rozsáhlá analýza, která ale bohužel většině lajků je dost obtížně přístupná, protože on klade na čtenáře dost velký nároky. Tomu se říká Mercuriova studna a rovnou si můžeme jenom všimnout, že to v podstatě ukazuje něco jako zvláštně uspořádaný svět rovnou určitých protikladů. Jo, vidíme tady slunce a měsíc, jako by to byl výraz mužský a ženský energie. Vidíme tady studnu, která má trojí pramen. Já teď bych jenom připomněl, že existuje velmi krásný mýtus, myslím, že dokonce u Platóna ho můžeme nalézt, kde toto by vlastně reprezentovalo jakýsi příběh duše, kde tady odsud vlastně jako přecházejí všechny duše a když potom toto je zrození, ve kterém jako jednotlivé kapičky vlastně prožíváme svoje individuální životy a potom znovu splyneme vlastně s tím nevědomým základem, kde se člověk jako rozkrývá,
v tom univerzální vědomí a potom znovu prochází tím koloběhem. Byl by tím jakoby naznačen, řekněme, koloběh reinkarnační, pokud něčemu takovým můžeme věřit, ale ani nemusíme. Je tady dost zdůrazněná trojnost, která pro Merkuria je podstatná a je možná v té čistě nejobecnější rovině je třeba říct, že tady ta trojnost má zejména dynamický charakter. Je tady naznačeno, že i tady je rozlišená vlastně duše animální, minerální a rostlinná jako souhrn toho všeho, co vlastně pro nás může znamenat realita. Tady je zajímavý, že to jsou ta dva draci, kteří vyfukují jakési výpary a ty výpary vlastně klesají dolů a tam se znovu stávají součástí té studny. Kdyby někdo byl dostatečně schizofrenní, tak tohle pro něj může být i obrázek perpetuum mobile. Znám pár lidí, kteří opravdu jako na základě takovýchto symbolických zobrazení začali prostě budovat si doma perpetuum mobile, což je vynikající cvičení na to, že existuje něco o realitě. Další obrázek se jmenuje Král a královna. Tak ten první obraz, doufám, že jenom trošičku by mohl načrtnout to, co to vlastně nevědomí. Úplně stejně bychom mohli tomu říct chaos, úplně stejně bychom tomu mohli říct vesmír, úplně stejně bychom tomu mohli říct duch, nebo cokoliv, co vlastně pro nás reprezentuje to nejhlubší tajemství existence. Jakmile alchemista začíná pracovat na tom svém opusu, ať už si toho je vědom nebo není, okamžitě se dostává do kontaktu s mužským a ženským světem. Hodně prvků bylo vnímáno jako mužské, hodně prvků bylo vnímáno jako ženské a samozřejmě musíme k tomu říct, že nevědomě je tu velmi dobře zobrazeno to, že se setkává, jakmile člověk začne vstupovat do hlubšího kontaktu se svojí duší, pak se muž začne dotýkat svojí ženské stránky a žena začne komunikovat se svojí mužskou stránkou. To je vlastně první, co tu skutečnou analýzu jak si ukazuje jako již realizovatelnou. Já jsem jednou měl takovou klientku, který jsem poprvé byla u mě na jednu konzultaci. Já jsem jí říkal, já si trochu myslím, že vy budete muset začít řešit toho anima. Vyvolila mi oči, že co to je animus. Říkám, to je vaše mužská stránka. Jak jako mužská stránka? Já jsem přece žena. Říkám, ano, to jste určitě na plný úvazek, to je jasný. Ale máte v sobě mužskou stránku, to prostě nosíte v sobě nevědomě. Tak jako každá žena v sobě nosí vnitřně muže a každý muž v sobě vnitřně nosí ženu. Koukla na mě, neřekla nic, zaplatila peníze a odešla. A cestou domů se říkala, že už jako s hodněma gorama většinou nebyla zvyklá jim teda platit za konzultace. Řekla si, tohle byla teda čestná výjimka, najdu si nějakého rozumnějšího terapeuta. A v noci se jí zdá sen, ve kterém přišla k jezeru jako žena, vstoupila do toho jezera a na druhém břehu vystoupila jako muž. Pak mi hned druhý den zavolala, vzpomínala si druhou konzultaci. A zaplatila pak? Všecky. Zaplatila, poctivě. Tady je naznačeno, jak jistě vidíte, královna stojí na měsíci, král, jak se patří, stojí na slunci. Je zvláštní, že dotyk, který mezi nimi probíhá, je dvojího druhu. První dotyk, který probíhá přes pravé ruce, my bychom museli tomu říct, že to je ten vědomý, je zprostředkován nástroji. V tomto případě jsou to ty větvičky. Vůbec nepůjdu do hlubší analýzy, jo? Když by to někoho zajímalo, přečtěte si toho Junga. Tady tomu odvěnuje vlastně celou nejdelší kapitolu. Končí někde u primitivů a jejich systému tamu. Jo? Jako... Toto znamená, že vědomě ještě terapeut a klient, nebo člověk a jeho svět, k sobě přistupují jaksi formálně. Jo? Je tu forma. To znamená, a nevědomě, tady se dotýkají přímo levýma rukama, nevědomě rovnou vlastně jdou do toho kontaktu, kterýmu se říká nebezpečný, sivestrální,
ohrožující, jo, ten, který probíhá rovnou nevědomě. Ještě je zajímavý, že tady tu třetí větvičku tady přináší holubice, která je jakoby obrazem ducha, jo, který do toho vstupuje. Proto myslím, že většina poctivých terapeutů moc dobře ví, že jejich zaměstnavatel není ten, komu odvádí daně, ale někde jako jinde. Tam jakoby je potřeba se obracet na eventuální problémy. Tato situace, když si ji představíme úplně jednoduše, může být přesně ta situace, kterou jsem zažil já na té konzultaci. Formálně proběhla naprosto ve vší slušnosti. Tady na té rovině jsem se já dotkl jejího anima, který se rozuřil a řekl, ta tohle je teda pěkný makulát. No, to je to, co se vlastně stalo pod stolem. Proto já tvrdím, že vlastně komunikace mezi lidmi spočívá ve dvou úrovních, tady je to taky naznačené. Spočívá v úrovni takzvaně nad stolem, kde se všichni, teda pokud to dokážou, k sobě chovají zdvořil a slušně, a úrovni pod stolem, kde probíhají ty reální kontakty, ty reální dotyky. Jo? To znamená, někdo tomu může říkat pocity, někdo tomu může říkat intuice, někdo tomu může říkat prostě nějaký regres, to je úplně jedno, ale v zásadě je to, co se reálně děje. Mě říkala jedna kolegyně, že byla na nějaký přednášce, kde se strašně nudila, tak si o přestávce zobla LSD. A říkala tak jako na první půlce byla taková stará paní, která strašně nudně tam něco vyprávila. Jsem přišla teda s tím LSD na tu druhou půlku. Tohle byla ta první půlka, ty větvičky. Druhá půlka už byla daleko víc, jakože po té levostraná, sedestrální, říkala, už tam nebyla vůbec stará nudná paní, byla tam čarodějnice, která černou magii prostě zaklínala duše těch lidí, kteří tam byli. Ale jenom jsem si koukal, kdo to tam se mnou teda je. No, tak tady rytíř, tam je prostě jako princezna, tam je drak seděl vzadu. Pak říkala, že nejšílenější bylo, že v jednu chvíli takhle jako oknem tam vletěla nějaká strašlivá bobluda, uchopila tu princeznu a odnesla jí pryč. A já jsem říkal, vidíš? A kdyby se na to dívala zastřízlivá, tak by si pouze viděla dívku, která se stala duchem nepřítomnou. Jo? To je to, co bychom viděli. To je to, co bychom vlastně nebyli schopni zachytit na té vědomí rovině. Jo? Určitě bychom neuviděli obludu, která odnáší princeznu, že jo? Pokud ano, pak jsme byli teda mystikové, anebo ta druhá sorta. Takže to je teda první moment, ve kterém se, jak říkám, muž setkává se svojí ženskou stránkou, žena se setkává se svojí mužskou stránkou, a pokud se toto děje nevědomě, tak samozřejmě je velký problém v tom, že se ženy zamilovávají do svých terapeutů a naopak, jo, jako muži do svých terapeutek. A jak říkám, nejhorší případ je, když se terapeut zamiluje do své klientky. Jo. A ještě já znám i případy, kdy jdou teda i k tomu oltáři. A znám jeden případ asi ze sta, o kterém by se dalo mluvit, že spolu žijou celkem, že ona zůstala tou klientkou a on zůstal tím terapeutem. Jednodušší, že jo, tam se musí fakturovat. Ale výměny. Tam to převzal nám jako ruky ekonomicky a ona jako by organizační. Tady ten obraz číslo 3 se jmenuje Nahá pravda. Ten je zajímavější, já bych ho uvedl jednou větou, kterou mě fascinovala jednou moje matka, když řekla, žádná žena ti svoji magii neukáže hned. Zažije to každý, právě když má dlouhodobý vztah. Na začátku je to formální tanec, velice jako dvorní a tak dále. Potom vztah probíhá o chvilku déle a pravda je nahá. To znamená, že stejně jako král je nahý, je nahá jaksi i ta faktická stránka, kterou zažíváme se svým partnerem. Já vždycky říkám, že mě opravdu fascinuje, že my jsme zvyklí ego odkládat v zaměstnání, kde se v klidu usmíváme na člověka, který na nás leje kýble hnoje, místo toho, aby jsme poslali do háje. Ale potom přijdeme domů a ten kýble hnoje vrhneme na svého partnera. Že jo?
To nám připadá v pořádku. Tomu se říká intimní vztah. Tady tedy je odložena formalita, formálnost. Všimněte si, že i toto se zjednodušilo, ale proto, že ten proces se děje jaksi v uvozovkách vědomě, to znamená, že protože je jaksi řízený, tak samozřejmě už tady nejsou ty přímý dotyky, ale kontakty jsou tam zprostředkovány po obou stranách. I ten, sice jaksi ti lidé jako takoví jsou již vůči sobě neformální, ale myslím si, že je to třeba moment, ve kterém už může probíhat třeba analýza snů. To znamená, že i, ta i ten levostranný kontakt je zprostředkován nějakou formou. Myslím si, že analýza snů je téměř ideální formou, jak je možný zachovat určitou rovnováhu. Protože jaksi terapeuticky není úplně vhodný někomu říkat, že má špatnou povahu, ale můžete ho upozornit na to, že jeho karma je problematická. Je to vlastně to tež. Pro slovo povaha je rovná se slovo karma, ale znám mnoho lidí, kteří úplně v klidu budou mluvit o svý jaksi velice jako špatný karmě, která je opravdu šílená a velmi zatížená, ale s větším ostychem už by hovořili o svý špatný povaze. Proto určitě i ten terapeut udělá lépe, když bude mluvit o problematické karmě a vyhne se termínu problematická povaha. To je vlastně to, co zajišťuje možnost, aby se odkrývaly vlastně ty roviny. A v podstatě bych řekl, že ještě daleko podstatnější je to, že to, co se děje prostřednictvím přenosu, to znamená prostřednictvím vztahu, je jaksi sekundární, primárně je samozřejmě to, co se děje v člověku samotným. To znamená, že jestliže si muž uvědomuje, že v něm nějak pracuje anima, jeho ženská stránka, a začne s ní vědoměji pracovat, bude určitě vědomější i k ženskému světu, určitě i s ženama bude schopný komunikovat jinak a stejně tomu bude i u žen, když si uvědomí, že v nich vlastně sídlí nějaká mužská síla a že tuto sílu je vlastně potřeba nějakým způsobem, jako řekněme, kultivovat, protože ve většině případů v současném světě muži mají animu naprosto jaksi nerozvinutou a stejně tak i ženy. Jeden zajímavý případ, který ukazuje, že skutečně jako tyhle ty vnitřní energie jsou dost podstatný pro náš život. Říkal mi to jeden pán, který zkoumá agresivitu a říkal, že to dělali policisti při nějakém pokusu, že dávali mužům, byl to vzorek mužů a žen, kteří fackovali tam nějakou figurínu a měřilo se tam síla toho úderu. Samozřejmě, že na začátku muži dávali velmi tvrdý rány, ženy poměrně jako menší, výrazně menší. A potom jim dávali pít alkohol a sledovali, jak se to proměňuje. Rány mužů byly méně přesné a méně intenzivní. Rány žen byly daleko přesnější a mnohem prudší. Protože tam nastupovaly ty vnitřní síly. Jo? U mužů to byla ta anima, u žen to byl ten animus a přesně to ukazuje i to ženské vysvětlení, když ženy řekly, jako jak je to možný, takže každá žena v podstatě řekla, na začátku jsem se bála, abych se neublížila a pak mi to zašlo být jedno. Jo, takže tam je třeba vidět jakoby tady to. Chci k tomu ještě říct, že Jung na tomto místě zdůrazňuje, že pokud člověk vědomě pracuje s touhletou vnitřní energií, musí se to projevit i na jeho vztahovém světě, samozřejmě. A zároveň tady někde se objevuje nějaké reálné ty. To on dost silně zdůrazňuje. Říká, že individuální proces je prakticky nemožný, pokud neexistuje v našem životě nějaké reálné ty. Myslí se tím nějaký reálný vztah. To ne ten, který je chimerický, který je projektivní, ale ten, který je postavený na reálném faktu. Na tom, že vnímám svého partnera jako jeho osobnost, jeho originalitu, jeho individualitu a on to tak samozřejmě taky prožívá a pochopitelně to náležitým způsobem vrací. V tomto případě teda je možný, že může docházet vlastně ke spojování těch protikladů. Tady je další vynikající obrázek, ke kterému bych řekl jenom to, že postupujícím procesem se vlastně obě figury nořejí do nevědomí a bývá to moment,
kdy právě jsou zachvacovaný určitýma emocema, které jsou dost nezvladatelné. Je to ten moment, že když jsem s partnerem se jako seznámil, byl to formální tanec, pak najednou jsem zjistil, s kým to vlastně žiju a začalo mi to strašně líst na nervy. Tohle je ten moment. Jo, to je ten moment, kdy například klientka se rozhodne, že svýho terapeuta změní. A začne to líst na nervy i tomu terapeutovi. Zažil jsem případy, kdy prostě byl nutný terapii ukončit. Říká se tomu ponoření v lázni a v podstatě to znamená asi to též, jakože stav, ve kterém jsme, začíná být opravdu velmi silně emotivní. Jo, je to ten moment, o kterém manžel řekne, že už se bojí domů jít, protože se tam neodpočine, a žena řekne, že když slyší zahrášení klíčů v zámku, tak si jakhle kroutí břicho. Jsou ponoženi jaksi daleko víc v té realitě. Tady je zajímavý, že dochází ke spojení. Je to moment, je tady teda mimořádně zajímavý, že tyhle ty obrázky dneska by se daly klidně vnímat jako pornografický, že jo? Je zajímavý, že ideálně by to nenapadlo a alchymista to tak samozřejmě taky nevnímal, ale určitě víte, že v alchymistické symbolice se to hemží výrazy, tady to má to taky jako koitus, vlastně jakoby spojení těch protikladů. Je to ten moment, ve kterém se člověk uvědomí, že to, s čím je protikladný, ať už to miluje nebo nenávidí, opravdu je jaksi jeho nedílnou součástí. A dál se vlastně nořejí do toho nevědomí. Mimořádně zajímavý je tady ten obraz, kde, jak vidíte, tady ještě by se dalo mluvit o postavách dvou. V tomto případě už je to vlastně hermafrodit. Už došlo k propojení těch protikladů a svým způsobem ležej na sarkofágu došlo ke smrti. Je velmi zajímavý, že většina lidí se domnívá, že kýžený spojení protikladů uvolňuje, nebo je to, k čemu jako člověk vlastně potřebuje dojít, aby se zbavil svých vnitřních konfliktů. Opak je pravdou. Ve skutečnosti konflikty dávají člověku energii, protože vytváří napětí a to vlastně dává určitou motivaci našemu životu. Jakmile dojde ke spojení protikladů, je to moment, ve kterém se napětí vlastně uvolní a jelikož ten proces ještě není uzavřený, tak dochází k něčemu jako ke ztrátě motivace. Já si osobně myslím, že to je ten moment, když se teda držím té terapeutické praxe, že to je ten moment, kdy se člověk uvědomí, že terapeut nemůže vyřešit jeho problémy. Jo? Že to je ten, já tomu říkám, že to je okamžik, kdy umře naděje. Naděje je strašlivá bestie a je schopná vlastně vytvářet a už udržovat v lidech nesmírně zvláštní pošetilosti, který je neuvěřitelným způsobem jako držej vlastně před branama poznání. Dokud žije naděje, tak je člověk opravdu, se točí pořád v kruhu s nadějí, že se to jednou změní. Toto je pro mě okamžik, kdy naděje zemřela, člověk se uklidní, už je schopen vnímat realitu a realita v tomto případě je smrt. Jo? Zemřela naděje, terapeut mě nezachrání, jsem sám se svojí povahou, co s tím mám jako dělat. To, co se děje, to, co naznačují alchymisti, je okamžik, který je ještě hroznější. Duše normálně odchází do nebe. Vůbec jako bez jakéhokoliv sentimentu. Naděje umřela, v životě není žádná energie. Prožívám noc, prožívám hluboký deprese a ještě ke všemu pozoruju svoji duši, jak v klidu odchází do nebe. Já se pamatuju, já jsem ještě tenkrát vůbec neznal Junga, ale pamatuju se na jeden svůj sen, nevím proč, teď už to vím, ale tenkrát jsem z něj měl divný pocit, kdy sob tahnul saně, na těch saních jsem seděl já, moje matka a bratr a sob stále zrychloval. Najednou bratr spadl z těch saní, potom z nich spadla moje matka, potom se sob odrazil a vyrazil přímo směrem k nebi, já jsem se furt držel těch stání a pak jsem se musel pustit a sob zmizel v nebi. Jo? Dneska už vím, že ten sen zcela jistě hovořil o tom, že jsem prožíval ten stav, ve kterém duše odejde do nebe a člověk tady chodí jako tělo bez duše. Nejenom, že prostě přišel o naději, přišel ještě vlastně i o ten smysl.
Toto je okamžik, který i v pohádkách je nesmírně zajímavý. Je to okamžik, ve kterém člověk konečně připustí svoji nicotnost. Možná víte, že kouzelný dědeček se vždycky objevuje až poté, co si hrdina sedne, hořce zanaříká nad svým osudem, řekne, tohle jsem udělal, tady to jsem udělal, tamhle to jsem prostě taky udělal, a teď tady jsem naprosto ztracený, úplně sám, vydaný prostě tomu strašlivému osudu, který už mě jenom vlastně mele, jakoby k mému konci. Sám zapláče, v tomhle případě se říká, že to jsou první kontakty té duše, která se jakoby může vracet, a je to vlastně okamžik, ve kterém člověk sám nad sebou pláče. Tvrdím, že nesmí trvat moc dlouho, protože to je potom špatný, že jo? To potom si člověk na to zvykne a vytvoří to, myslím, mentalitu typického Evropana současného. pak už je v tom možný dožít, takže vlastně duše nám nepřikáží, pláčeme sami nad sebou, pak už jenom hledáme důvody, jako proč vlastně lidi neuznávají naši genialitu. Alchymista radí v tuto chvíli to, co poradí i mystik. Je to jediná možnost, jak z toho vyváznout, a to je přítomnost. Neboť oni dokonce mají takovou větu, říkají, v tuto chvíli vlastně adept pálí knihy, láme všechny pravdy, protože ať už jsou sebe hlubší, ať už jsou sebe lepší, vždycky mě vracejí k nějakému konceptu. Vždycky mě vrací k nějakému konceptuálnímu uvažování, to znamená, že mě vlastně odvádějí od přítomnosti jako takový. Říká se, že v tu chvíli adept musí vlastně vyčistit jaksi svoji pozemskou schránku od ulpění na minulosti, od konceptuálního jaksi projekování do budoucnosti, a musí se vlastně vyčistit i intelektuálně, to znamená od všeho, čím má tu mysl zanesenou. Myslím si, že jednoduše řečeno, musí začít být přítomný. Tím oni říkají, čistím svoji schránku, aby se ta duše do ní mohla vrátit. To je poslední, předposlední devátý obrázek, ukazuje, že skutečně pokud se nám podaří se očistit od všech těch příměsí, přestat hledat chybu jako ve vnějším světě, nebo snad dokonce i v tom světě metafyzickým, jestli mě pronásleduje George Bush, anebo ďábel, přestanu se tím prostě zabývat, přijmu odpovědnost za svou existenci. Může se stát to, že se k člověku duše vrací. Já si myslím, že to je vlastně velmi nadějný v tom lepším slova smyslu. A ještě bych k tomu poznal, že ta duše přichází, jak je tady přesně naznačeno, z nebe. Neboť v tu chvíli vlastně ta duše už je seznámena s tím božským plánem, pokud bychom to takhle mohli metafyzicky říct. Kdybych to řekl úplně banálně a úplně normálně, jaksi lidskou řečí, najednou máme znovu duchovní vidění, máme znovu intuice, které ukazují smysl naší individuální existence a samozřejmě i určitý rámec toho, kam směřujeme jako celé. Je to vlastně součást vnitřního probuzení. Jung se dost pozastavuje tady nad tím obrázkem, protože kdybychom chtěli ho zobrazit tak, aby nám to dneska bylo srozumitelné, ne tak, jak to zobrazoval nějaký alchymista, tak bychom museli zobrazit kruh nebo kouli, nebo mandalu. Jo? To by vlastně měl úplně stejný význam, jako tady ten zvlášť homunculus, který se jmenuje nové zrození. Tady třeba dobře vidíme spíš určitou zapletenost té středověké duše v tom zmatku, ve kterém vlastně jakoby žila, ale přesto bych řekl, že je tady zajímavý vidět něco jako znovu zrození, něco jako z mrtvých vstání, ale mě tam třeba docela zaujalo, když se o tom vůbec nezmiňuje, je tady ta symbolika té třináctky, kterou vidíme tady, jakoby vlastně to třináctka opravdu ukazovala k tomu novému zrození, což samozřejmě třináctka opravdu ukazuje. A navíc jakoby vidíme křídla, jo? Vidíme vlastně všechno, co patří k tomu, že člověk je jaksi probuzen a přijímá svůj lidský úděl docela v pohodě. Jak říkám, přirozenější a naší duši dneska už daleko srozumitelnější by byl obraz mandaly nebo obraz kruhu nebo obraz koule.
Já bych k tomu řekl ještě jednu příhodu, kterou mám rád z příběhu o Milarepovi. Nevím, jestli to znáte, když Milarepa vlastně na konci taky jde vlastně celou dobu za tím osvícením. A když jde do hor, protože ví, že tam musí sám se sebou jaksi se konečně spojit, tak vidí, jak z těch hor jde muž s baťohem. A on vidí, že ten muž už je osvícen. Řekne mu, co to je osvícení? Muž řekne, neřekne nic, takhle zahodí baťoh, který měl na závě. Pak se oba smějou. A pak Milarepa trochu zvážně říká, co je potom, mistře? No, muž taky neřekne nic, ale zase si nasadí ten baťoh. Pokračuje. Takže to by byl ten baťoch, jako který si člověk nasazuje vědomě, protože to je asi ten jediný rozdíl mezi lidmi, kteří jsou osvícení a těmi, kteří nejsou. Z vnějšího pohledu je to úplně totéž, chodíme tady všichni s baťohem na zádech, ale ten osvícený prostě ví, že si ho tam nasadil sám. A ten, který odmítá se ho tam nasadit, tak ten končí ve vysoké politice nebo v psychiatrice. Případně kdekoliv mimo realitu. Tak tím jsem, jak si doufám, aspoň trochu přiblížil to, čeho se týká tady ta práce. A v tomto případě, pokud by se tohleto podařilo, dejme tomu v té terapeutické činnosti, já jsem šťastný člověk, protože jsem to zažil asi ve 4 případech, tak to je moment, kdy terapeut a klient vlastně se mohou stát přáteli, protože mezi nimi je partnerství. Na východě to mají moc hezky udělaný, navrhoval bych to i tady, že pokud jaksi ten žák toho mistra dojde k osvícení, tak mu mistr dá všechny peníze, které ten žák mu mezi tím jako zaplatil, aby jako do toho nového života zároveň byly ekonomicky zajištěn. Já bych to zavěděl jako etický kodex současné terapie, kolik by nás zůstalo v profesi. Ale taky nevím, jak by se jako zjišťovalo, kdo teda je osvícený nebo ne, že jo. Možná by musel přinést jako fotku aury. Podívejte, už jsem Budha. Tak jo, já jsem chtěl uzavřít, jak si tuhletu, řekněme, výkladovou část. A vzhledem k tomu, že máme ještě asi 2 minuty, a doslech jsem si, že prý to můžeme maličko protáhnout. Já se přiznám tak, že vůbec nechápu, proč jste tady. Žerajeme semifinále s Kanadou, ale to je vše věc. V každém případě bych chtěl vám dát tu možnost, abyste mohli k tomu něco říct nebo se na něco zeptat, protože může se stát, že by někdy třeba odcházel s pocitem ne úplně dobrý, kdyby tu možnost nedostal. Takže teď je možnost, jak si něco k tomu poznamenat, ale něco, co třeba, chápu, že tady na tom je nejasný skoro všechno, jo? Nechci klást otázku, jako co na tom bylo nejasného. Myslím, že i kdybych se zeptal, co na tom bylo jasného, že by to nebylo do mnoho. Já mám otáz tady. Ano. Já se zeptám, mě zaujalo na tom obrázku předem, tam byly 2 ptáci, jeden jako krmil toho jednoho, který byl trochu zakopaný, jestli k tomu něco. Já se vlastně doporučuji přečíst si toho Junga. V zásadě je to taky klasická alchemistická symbolika, která na některých zobrazeních alchemických je takový ten klasický a známý pelikán, který vlastní krví živý mláďata. Je to vlastně v podstatě ten okamžik, který indiáni dobře znali, neboť indiáni nebyli zvyklí obětovat Bohu někoho, koho přemohli, a když už mu něco obětovali, tak sebe. Jo? Proto indián vlastně, když chtěl opravdu jako se spojit s božstvím, tak se prostě opravdu pověsil za ty svaly jako na ty šlachy, nebo se, jak víte, možná Sitting Bull před bitvou u Little Big Horn si z těla vyřezal 1000 částí masa. To byl ten důvod, proč se té bitvy nezúčastnil, ne, že to nechtěl, ale prostě řešil to takhle. A tady, i tady je to vlastně zobrazení, jo? Je tady jakoby naznačení, že jeden ten pták nemůže lítat, protože to je ten, který je spojený vlastně s matkou zemí, je to ten chtonický princip, jo? A tady ten druhý vlastně ten ho jakoby krmí, protože to je ten volativní princip, jo? Ten, který je vlastně vzdušný a pohyblivý. Víceméně jako celá alchymie je dost výrazně vlastně se pohybuje v té dynamice těch protikladů, ale říkám, to není možné v takhle krátkém čase vůbec ani přiblížit. Ale zhruba to asi znamená tenhle ten obraz. To jsem rád, že jste si ho všimla ženským okem. Ještě něco na to do... Nebo ještě... Ano? Abych měl
ukázku, to je symbolice. Tam. Na začátku tam slunce, měsíc, jo, jako muž, žena a tak dále. Když to sleduju celý až na tom konci, tak vlastně slunce je pryč, zůstal jenom měsíc. Jo, že, přijde mi to takový, jako že tak, jak na začátku byl muž a žena, že na konci sice zůstal slunce, ale zůstal symbol ženy. Já si myslím, že tady je potřeba to spíš asi vnímat, takže tady už je daleko víc rozvinutý smysl pro to, proto řekněme realitu, jo? To znamená, že tady je spíš naznačený ten princip měsíčný jako princip zemský, zatímco to, co by reprezentovalo slunce, se vlastně zobrazuje v těch jiných symbolech, zejména v těch křídlech třeba, jo? Že tam už není jako přímo ten symbol jako takovej, konec konců ani ten měsíc už není takovej, jako byl na začátku, i on vlastně najednou jakoby se trochu proměňuje, ale vše, co by reprezentovalo jako yangovou energii, tak to tam už je jako, řekněme, aplikovaný. No, je to tak asi podobný, jako když člověk o něčem sní a potom to realizuje. Znamená, že v podstatě se stane slunce. Mohlo by se to tak klidně říct. Ono totiž vlastně, já bych řekl, že skutečnou svobodu člověk nachází tam, kde už se nepotřebuje s ničím identifikovat. Protože našel svoji pravou identitu. A pravá identita je tohle. Samozřejmě proto ten Jung se nad tím tak pozastavuje. Jo? A svým způsobem i pohoršuje, protože říká, tohle je jako vyjádření bytostného já, naší pravý a nejhlubší podstaty, je samozřejmě prostě nesmyslný. Jo? Ukazuje to spíš na, jak říkám, zastaralost doby 16. 17. století. Ale nám to umožňuje, tak jak jsem řekl podobně, jako když malý dítě najednou řekne tu jasnou vidnou větu, tak nám ukazuje, jako co vlastně v tom nevědomí je, co tam jakoby je. Na nás spíše jít tomhle symbolice vstříc a nacházet tam ty prvky, které vlastně sami potřebujeme integrovat. Jo? A já třeba tvrdím, že tohle to je, že ty křídla můžou být ten stav, kdy člověk je opravdu schopný se jako povzníst. Jo, protože je spousta věcí, kvůli kterým bychom mohli jít někomu nafackovat, ale zároveň, když se povzneseme, když použijeme ten slunečný princip sami v sobě, on tam samozřejmě je daný i tou korunou, jo, tam tím všim, jakoby tam všude můžete vidět tyhle ty principy, jo, akorát už to tam není takhle jako zjevný. Já bych řekl, že to je ten proces, směřuje z mýho pohledu od indiánství, tedy něco jako dětství, k té dospělosti, kde jsme možná v uvozovkách teďka my, která vede přesně k tomu, což není jako dospělost, já bych spíš řekl totální jakoby vzdálenost, totální vzdálení se té podstatě, ale ta dospělost nevede zpátky k tomu dětství, ona vede dopředu, jo? Ona vede k tomu, že jsme znovu, jak, už nejsme děti, ale jsme jako děti. A spousta věcí, které vidíte na indiánech, se my musíme vědomě naučit žít. Jo, jestliže indiánům by někdo tvrdil, že se mají modlit, ale jestli znáte tu historku, já ji miluju. Žil tam nějaký misionář, který 40 let vysvětloval, jak se mají modlit. A pak ho pohřbívali, a jak ho tak pohřbívali, tak jeden z těch starých indiánů řekl, všimli jste si, jak nám Ford říkal, že se máme modlit? Jo, to jsme si všimli. Proč myslíte, že nám to říkal? Tak já tomu nerozumím, pořád jsem si tu otázku kladl, už nám to tak pořád říká. A pak nějaký jiný indián říká, tak já jsem o tom hodně přemýšlel, myslím si, že jste musel mít nějaký problém. Tam to je, jo. A vlastně teď my si potřebujeme dostat do té fáze, aby jsme zase už nemuseli mluvit ve žádném modlení, ale aby to pro nás už bylo jako samozřejmě a přirozený, aby to byl stav naší existence. Ano? To doplnění, tak dítě doroste jako dospělosti a vlastně pak přechází zase jako v tomu dítěti, ale je to vlastně to moudro, to vědomé dítě, že pochopí, ano, že vlastně je dobré být dítětem. Ano. A možná, že bych jako zdůraznil, že to říká i ten náš oblíbený zakladatel našeho analytického směru Ježíš Kristus. Který říká, je třeba být jako děti, ale ne být dětmi, ale být jako děti. Jo. Takže já si to opravdu myslím, že ta jalovost nás vlastně, jakoby, respektive
nevědomost, jo, to, že jsme nevědomí, jsme sice, jako to jsou pro mě ty indiáni, úplně čistý, nádherný, krystalický, potom dochází k tomu, kdyby totiž indiáni byli už si vědomi tý svý síly, tak by nemohli Evropani tam způsobit to, co nám způsobili. Prostě by na ně indiáni nereagovali, že? Zatímco oni si toho vědomí nebyli a tím že nejsme vědomí si svý vlastní podstaty, tak samozřejmě jsme jakoby vyhnáni z toho ráje, to znamená vzdalujeme se. A opravdu možná v tom momentě tý nejzazší úvratě, nejvyšší duchovní nouze, se člověk teprve může začít vracet. Protože jinak by to byl podvod. Jinak by to byl jenom intelektuální prostě, jakoby, že si člověk přečte knížku a druhý den jde kázat o tom, jak to je, že jo. Pokud já vím, tak i Mojžíš, když ho poprvé Bůh oslovil, tak si vlezl do jeskyně a tam 10 let prostě se skrýval. Jo, jako, a teprve po 10 letech byl jako zralej na to, aby mohl pracovat tak, jak pracoval. A je to, pro mě to je tohleto, jo. Vzdaluju se svým podstatě, pak bych řekl, že možná my jsme někde, já nevím, zdá se mi, že jsme na té úvrati, ale jak to dopadne, to... Jestli to Pána Boha zajímá, tak on to možná ví, ale možná, že ho to ani nezajímá. Jak říká náš hospodský, to je naše paštika. To je naše paštika, ale pokud budeme schopni se jako vrátit zpátky, tak jak říkám, nebudeme se vracet zpátky do dětství, ale jako budeme postupovat dopředu k té opravdové zralosti. K té opravdové zralosti. A jak říkám, pokud tady ten obrázek jakoby to naznačuje jenom legračně, tak spíš mluví o středověkém člověku. A Klidně bych tam místo toho radši dal obraz Mandely, ale to by byl podvod vůči těm alchymistům. Mm. Jo. Když se zeptal, ten probuzený člověk dostává čočku, že probuzený člověk dostává od života taky čočku, ale vnímá jí vlastně... Jako pro dobrý, dobrá věc. Já vám řeknu úplně na závěr, tohle je podle mě nejlepší otázka na závěr. Já vám řeknu anekdotu, kterou úplně nemluvím. Bůh si zavolá Ježíše a řekne mu, Ježíši, něco tady pro tebe mám. Ježíš takový natěšený. Bože, co pro mě máš? V nějakou sklenici, v té je taková žlutavá tekutina. Ježíš se napije, ale otče, vždyť je to ocet. Bůh si zavolá Budhu. Budho, něco tady pro tebe mám. Budha se napije, to je ocet. Potom si Bůh zavolá Laoceho. Laoce, něco tady pro tebe mám. Laoce to vypije a řekne, vysoce kvalitní ocet. Tak to je, je to tak, jak říkáte. Tak jo, já vám moc krát děkuju a tak přeju, aby nového zrození dosahli v lepší podobě, než je tady ten pachlák.